Přátelé, dobrý den, můj jméno je Libor Váka, jsem realitní investor a konzultant. Do dnešního podcastu přijal pozvání můj dlouholetý klient Michal Šustr. Michal má obrovský koníček a to je flipování nemovitostí. Ty jsi pracoval a pracuješ v korporátu de facto od rána do večera a máš v sobě nějakou vnitřní motivaci a to je investování do nemovitostí. A my jsme vlastně dneska placení od toho, abychom klienta dostali do cíle. A někdo rád investuje do nemovitostí, staví portfolio, Buduje pasivní příjem, Nikdo rád developuje, nikdo chce kupovat ornou půru a tebe nejvíc vlastně oslovilo flipování, čili my spolu jedeme v režimu flipování. Pověz divákům se vlastně flipování, co tě živí v těch nemovitostech. Tak ahoj A uh, Flipování je zrovna věc, která mě hodně oslovila. Je to v podstatě o tom dobře nakoupit a uh, s tím uh, dobře nakoupit třeba nějakou nemovitost, která není v dobrém stavu. a uh, Dobře ji zrekonstruovat. Dá tomu přidanou hodnotu a potom dobře prodat. OK, takže jestli to chápu správně, tvoje strategie, kterou jsme spolu odladili, vymysleli a vlastně aplikujeme už několik let, je, že hledáš nemovitosti, které mají v sobě potenciál, to znamená před rekonstrukcí, kde můžeš udělat změnu dispozice, čili uděláš nákup, uděláš rekonstrukci, uděláš dobrou prezentaci a vlastně to jde na ten realitní trh a prodáváš to samozřejmě s co největším ziskem. Samozřejmě. Ano. A Michale, řekni mi, prosím tě, tu vnitřní motivaci toho, že ty dneska sedíš v korporátu, pracuješ tam pracuješ pro někoho jiného, A pak vlastně hodíš na sebe jiný montérky, přehodíš hlavu a stane se z tebe vlastně podnikatel a investor. Co ti vlastně jede? Jak to vnímáš, co tě tam motivuje? Tak motivuje mě samozřejmě nějaký zisk. Mm -hmm. Je tam jedna věc: my jsme postavili, postavili dům a potřebovali jsme k tomu ještě k tomu domu postavit zahradu další věci. A v dnešní době to je dost drah, dra, drahá záležitost a já jsem potřeboval na to cash. Nechtěl jsem čekat na to, až, budu, až vydělám peníze a o víkendu se převlíknu ty montérky a budu běhat na zahradě a všechno tam kutit. Mm. Chtěl jsem to mít hned, chtěl jsem to mít rychle a hledal jsem způsob, jakým způsobem se k tomu dostat k penězům rychle. A proto jsem v podstatě zvolil i tu cestu, mm. toho flipování, kdy se dá relativně za krátkou dobu vydělat docela dobrý peníze. Mm. Uh, tady jsem zvolil tuhletu cestu, a to je ta motivace, abych prostě měl ten svůj rodinný život v pořádku a mít uh, a ne ne řešit jenom, jenom práci, jenom korporaci a o víkendu prostě makat a pak jednou za rok do Chorvatska. To úplně není to, co bych chtěl. Takže jestli to, jestli to Michale chápu správně, ty když chodíš do zaměstnání, tak přesně tohle tam necítíš, jo? Tohle není ta správná cesta. Není to úplně ta cesta, kterou bych chtěl jít, protože si myslím, že se dají vydělat peníze i líp než jenom korporace. A daří se ti to? Vyděláváš tom peníze? I v dnešní složitý době? Ano, ano určitě. A pověz mi ještě, finanční nezávislost, to investování můžeme vlastně definovat jako finanční nezávislost. Mhm. Jednoznačně říkáme, že to děláme pro peníze, nemyslím si, že se za to nemusíme stydět. A ta další motivace je právě ta finanční nezávislost, ne vydělat bambilion peněz, ale mít ten život v cajku, srovnaný, nalajnovaný. Je to tak. Co je vlastně pro tebe zajímavé, kolik chceš vydělávat nemovitost z těch peněz? Uh, ten cíl tam by není kolik vydělávat, ale mít se dobře. Uh -huh. jo, hlavně mít jakoby nějakou svobodu, volby. A mít, mít, se, mít, se, mít se hlavně dobře, to je to, to nejdůležitější, si myslím. A neotáčet se a neotáčet každou korunu. A prostě, když si, když, když si řeknu, že zítra nepůjdu do práce, protože prostě nechci, tak prostě nepůjdu. <hým> Rozumím. A teď, když jsi za mnou Michale přišel, tak já si to pamatuju, jako by to bylo včera. Ty jsi byl v situaci, že jsi vydělával slušný peníz v korporátu, mm -hmm. s nemovitostmi si koketoval, měl jsi za sebou dokonce nějaký obchody. Popiš mě a divák vlastně ty tvoje začátky. Tak ty moje začátky jsou hodně úsměvný, a když se podívám někdy do roku 2015, 2016, tak jsem koupil svoji, asi jako úplně první nemo, investiční nemovitost. Mm -hmm. V té době jsme kupovali družstevní byt od přímo od družstva, takže byl i za super peníze, ale cena se na kupní se pohybovala někde okolo 150 tisíc. A byl totálně vybydlený ten byt, museli jsme ho kompletně zrekonstruovat, byli jsme na to dva. Teda musím říct, já jsem řešil tu finanční stránku, kolega řešil tu stavební stránku. A udělali jsme to, že jsme to koupili, zrekonstruovali, trvalo nám to asi půl roku. Samozřejmě žádné zkušenosti, takže jsme to, nám to trvalo hrozně dlouho. A pak jsme to inzerovali další asi 3-4 měsíce a po skoro celým roce jsme vlastně vydělali oba dva 50 tisíc korun dohromady. Takže ten, ten zisk tam nebyl vůbec zajímavý, i když ten nákup se sice povedl, ale v té době to bylo hrozně špatný a ty zisky tam nebyly tak vysoký na těch, na, na těch flipech. Jo. To byl jeden z mých prvních obchodů a potom jsme se dostali k nějakému obchodu až 2018, 2019, 2020 jsme se poznali mezi my, my dva. Dobře, ty jsi začínal s tou nemovitostí v roce 2015. Myslím si, že posluchačům asi dlužíme to, kde to bylo a jaký je důvod, že ta nemovitost stála vlastně jenom 150 tisíc. Dneska to je totiž jak z říše slův. Je to tak. Jednalo se o družstevní byt v Teplicích, odkud já pocházím. My jsme tam koupili přímo od družstva, což jakoby taky nebylo úplně zvykem, protože družstvo jen tak neprodává byty a oni to opravdu prodávali za odkupní cenu. A v podstatě to byl takový ten družstevní byt v Teplicích. Jo. A my, když jsme spolu nastavovali tu strategii, a já vlastně klientům říkám, že to jsou de facto šachy, že si potřebujeme tu šachovou partii rozdát, opřemýšlet nad tím, jaký bude první, druhý, pátý, desátý krok, tak my jsme tam vlastně mluvili o tom, že ty jsi z Teplic, rád by si zůstal v té lokalitě, ale ty Teplice mají jednu obrovskou nevýhodu a to, že jsou jako vysoce družstevní, co se týče vlastnictví. A já dneska vím, že mi 98% lidí řekne, že je to obrovská nevýhoda. Já si pamatuju, jak jsem ti říkal, Michale, pojďme z tohohle udělat výhodu a pojďme prostě začít obchodovat ty družstevní byty. Daří se ti to, funguje to, vyděláváš tam? Uh, pokud se mluvíme o družstevních bytech, tak družstevní byty jsou samozřejmě specifický, protože banky na to nepůjčují úplně peníze uh, tou posvátnou hypotékou, tak to tam oni, oni nedávají. Ale furt se tam dá vydělávat tím dobrým nákupem a samozřejmě ještě lepším prodejem, jo? protože bez toho to nejde. A když chceš teda obchodovat s drůstevními bytama, chceš zůstat v té lokalitě, protože jsi odtamtud, tak opravdu musíš dobře nakoupit. Jo? A to se, nám, to se nám potom začalo dařit a opravdu se tam jsme dokázali nakoupit velice dobře. Dobře, já to začnu rekapitulovat. Čili korporát rok 2015, vstup do nemovitostí, zkusili jste si první flip, ten výdělek byl takový úsměvný, řekněme. Na druhou stranu, učený z neba nepadají. A ty jsi za mnou přišel v roce 2020, pamatuju jste dobře. Co se změnilo? Změnil se kompletně mindset, v podstatě byla tam hlavně ta motivace, to, což asi je to největší, protože to, to že chci dělat s nemovitostmi, to, to vím, hrozně dlouho. Podařilo se i nějaký koupy nějakých pozemků, prodeje pozemků, takže to, že to chci dělat s nemovitosti, bylo vždycky, vždycky, vždycky tam bylo. Jediné, co chybělo, byla ta motivace a to vybičování se k tomu, abych nějakým způsobem to uchopil tak, jak se to má uchopit. Protože veškeré ty nemovitosti, které jsem dělal před, řekněme, před Liborem, <laughs> před Kristem, tak, tak, tak nějakým způsobem byly zobchodovaný, ale nebyly, nebyly úplně tak zajímavě ziskově na to. My jsme si spolu k tomu sedli, dali jsme k tomu nějaký řád, sledování těch inzerátů a v podstatě jakoby jít po těch inzerátech, které jsou v podstatě hodně zajímavé. A to jsme si nastavili a potom ten nákup potom tam přicházel z hodně lepší Zvohodně zlepší cenou už na vstupu a potom ten prodej byl o to zajímavější. Jo. Já, když jsem dneska koukal a připravoval jsem se na tebe do, do své dokumentace, tak jsem tam měl jako tučně napsáno systém, řád, pravidlo 110.1 a vlastně cílit na větší ziskovost. Jo. Takže všechno tohle se nám daří a vlastně to přineslo to ovoce. Je to tak. Je to. Tak? A Michale, já na tebe prásknu jednu věc. Ty jsi vlastně klientem od roku 2020, nám se podařily nějaký obchody a pak přišlo, řekněme, takový hluší období, který v tom investování vždycky je a ty jsi mi tam začal ztrácet trochu motivaci. A tak a řeknu to ošklivě, začal se tam tom jako plácat a neviděl se, jestli doleva nebo doprava. My jsme se to snažili neustále spolu učesávat a tu strategii ladit. A vlastně my jsme dělali v roce 2022 investorský víkend. Já jsem tě tam pozval, ty jsi tam přišel. Co se stalo vlastně v rámci toho investorského víkendu, kdy si viděl prostě tři staliníky, kteří jsou nahypovaní, byli to investoři, měli velký portfolio a malý portfolio a byla tam skvělá komunita. Uh, v podstatě jsem se chytil za nos, protože uh, jsem v té cestě úplně uhnul. Uh, veškerý vydělaný peníze, který jsem vydělal, tak jsem utratil uh, samozřejmě do té své nemovitosti, v které bydlím. Protože být uh, svoji nemovitost jako barák, tak prostě musíte do ní stále jakoby, nosit nějaký peníze. A já jsem musel úplně na Vavřínech a uh, veškerý vydělaný peníze z prodeje 4-5 bytů jsem utratil a v podstatě jakoby, jsem si řekl, hele, musím se zpátky do toho dostat, tak jsme se potkali na investorském víkendu, bylo tam spousta super řečníků od Milfajta a Radima Paříka a těchto těch lidí. A v podstatě jsem viděl, že všem to furt funguje, všichni furt jako fungují, jedou a makají a prostě furt vydělávají ty peníze. Já jsem, já jsem se chytil za se říkám, tohle se musí změnit a musím se do toho dostat zpátky. A, což se povedlo a vlastně investorský víkend byl pátek sobota a já jsem v pondělí uzavřel uh, kupní smlouvu nebo uh, budoucí kupní smlouvu s jedním, s jedním klient, s jedním zákazníkem, který v podstatě jsem hodně kupoval byt. A bylo to opravdu bylo to hodně úsměvný, protože jsme to dokázali, dokázal jsem ho stáhnout docela dost peněz a to jenom po sms -kách. Okay. Ale ta motivace tam byla těžce z toho víkendu a spoustu věcí, co tam bylo na tom víkendu, tak, jsme si, tak jsem použil v těch SMS-kách a oni Hrozně to stačilo, ten člověk uh, mi klesnul asi o 30% cenou. Uh -huh. Takže jsi vlastně udělal dobrý díl. Velice dobrý díl. Skvělý. Co jsi tam slyšel na tom investorském víkendu? Jak vyjednávat, jak si nastavit hlavu, mít tam ten drive? V podstatě tam uh, hodně zapůsobil uh, Honzamlfight. Uh -huh. Tak v podstatě jakoby, um, on sám říká, že nejvíce je hlava, uh -huh. 50% je hlava. A o té hlavě to je, a pokud nemáte nastavenou hlavu, tak v podstatě je to úplně k ničemu. Jo, můžete, můžete, znát, můžete mít znalosti, můžete, můžete, si přečíst jakoukoliv knížku a cokoliv, ale pokud to nemáte ten drive a tu motivaci a tu hlavu přesvědčenou o tom, že to opravdu funguje, tak nedokážete vůbec nic. Ten je super, skvělý. Ne, nedávno říkám, že 50% úspěchu je prostě naše hlava. Je to tak, je to tak. A... Otočíme list. Otočíme o 180 stupňů. Jaká byla tvoje největší chyba za tu dobu, co se věnuješ nemovitostem? A teď vlastně to nemusí být nemovitosti za těch 8 let, co to děláš. A největší chybou občas být jakoby, uh, si myslím si, že jsem občas měkej na ty, na, ty, na ty lidi, který, uh, s kterýma se snaží vyjednat tu dohodu. Tak si myslím, že občas jsem měkej na tohleto. Moc používám si myslím... Uh, Moc tam přemýšlím u toho a používám asi, jakoby obč občas si mi to jakoby i těch lidí mi může být i třeba líto. Tak tady jsem tak tvrdý, takže si myslím, že v těch věcech si myslím, že bych měl zapracovat na tom, aby ty zisky byly samozřejmě ještě lepší. A přímo jako chybu, teď na ne, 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 nic se nespomenu. Ty jsi mě nahrál vlastně do prázdný branky. My, když vyjednáváme na nemovitostech, já vlastně jak kupuju činžáky, tak dnes a denně vyjednávám s velkýma biznesmenama, podnikatelema, tak já se věnu vyjednávání a mým vlastně jednoduchým úkolem, že po každém vyjednávání si píšu takzvaný debrief. A debrief je vlastně nějaká sumarizace toho, co se mi na tom vyjednávání podařilo, co se mi nepodařilo a co musím příště zlepšit. A vlastně ve svém Shannonu mám několik těch debriefů, desítky, a vždycky, když jdu vyjednávat, tak se do toho podívám. Okay. A ta největší sranda je, že mý klienti a já, tam vždycky máme mínus a to největší mínus je, že jsme měkký. <laughs> je to tak. A mně se jako velmi těžce předává ta zkušenost a vysvětlení, že vlastně naše hlava nás ukotovuje do nějaký ceny, kterou máme vyjednat, kterou máme nabídnout. Ale vždycky to jde oproti tomu, že naše hlava si zase řekne, a není to blbý, není to málo, ty lidi se neurazí. A já se jim snažím vysvětlit, že je to vlastně jako biznis, nabídka, poptávka. A že nic horšího se nemůže stát, než že protistrana vlastně řekne, já se omlouvám, ale tady na tu nabídku nemůžu přistoupit a, a já se seberu a jdu prostě budu dál. Je to tak a myslím si, že uh, tohle tam, nechci říct jako měk, měkota, ale tady, tady, ty věci se asi obrousejí a myslím si, že v investování jsem v podstatě dost krátce, když to vezmu, tak je to dva, tři roky a myslím si, že ta cesta toho investování je, není jenom na krátkou dobu, ale člověk se snaží investovat prostě 10, 15, 20 let a až potom sklízí to pořádný ovoce a myslím si, že je to jenom o nějakém obroušení a pak člověk jakoby ty lokty potom o, zvostří, když řeknu. Potvrzuji, investování není nic jiného než disciplína, kterou je prostě potřeba trénovat. A jak jsem říkal, učení z nebe nepadají, a vlastně každý klient, já, špičkoví investoři, prostě jsme, jsme potřebovali trénovat a naučit se to investování. A teď je jedno, jestli financování, jestli vyjednávání, jestli hledání příležitosti, potenciálu, rekonstrukci a tak dále. Já bych se zastavil u těch rekonstrukcí, ještě Michal. Ty jsi na to poměrně silný, na ty rekonstrukce, nebo dost silný. Když, ty, když mi posíláš ty výstupy, tak ty umíš vlastně skloubit skvěle dvě důležité věci. Skvělý design za málo peněz. tak pojď o tom, že jen to téma. v podstatě já jsem si na začátku když se bavil o moji vlastní nemovitosti, tak jsem se tam hodně vylámal zuby, vzal jsem si na to kamarády a také jsem jim předal, tady máte pozemek a začněte stavět. A hodně jsem se tam vylámal zuby a po základové desce jsem mě musel vyhodit. Uh -huh. a jsou to kamarádi, s kterými už vlastně kamarád nejsem, takže bývali kamarádi, budeme říkat. A já jsem pak přišel do toho, že jsem musel celý ten dům si řídit sám, musel jsem si najít partu Ukrajinců. A s nima jsem potom domlouval. Každý den jsem byl na stavbě a několik, několik hodin jsem tam s nimi strávil. A tak jsem se naučil nějaký postupy, co jak se má dělat. A v podstatě i mezi těma klukama ukrajinskými jsem si našel i dost jakoby, lidí, který jsou, který, s kterými bych chtěl dělat i dál. Takže že to nejsou takový ty kluci, kteří ti něco udělají a už je nechceš nikdy vidět. Jsou to lidi, s kterými pokračují dál. A s těma lidma já v podstatě dělám do dneška a cokoliv děláme, jakoukoliv rekonstrukci, tak já jsem u toho jako přítomen. Mm. Uh, vezmu si montérky, natáhám klukům prostě věci, vezmu si zbíčku, pomůžu jim, zbourám umakart, cokoliv, dá se, dá se i úplně všechno. A já jezdím i do těch obchodů, nakupuju, nakupuju uh, obklady, nakupuju sanitu, nakupuju kuchyně, všechno to kupuju já většinou když teda třeba na tu kuchyni nemám přímo truhláře, tak ale snažím se být u všeho a snažím se všechno kou, na všechno koukat a v podstatě já to vybírám, udělám si nějaký svůj design, jenom, jenom se podívám na internetu na pár fotek, člověk si jakoby potřebuje najít nějakou inspiraci, tu inspiraci najde a potom hledá k tomu ty podobné produkty. Čili celou stavařinu veš ty, ten design vybíráš ty, kolik času do toho vlastně dneska dáváš, do toho investování, do těch rekonstrukcí? Hodně, hodně, asi, asi víc než bych chtěl a myslím si, že bych to mohl i omezit tohleto, protože já když potom se do toho pustím, tak mě doma nevidí a to úplně není dobře. A kvůli tomu to nedělám, dělám to kvůli nějaký svobodě, ale já prostě, já si nemůžu pomoct, prostě chci vejít všude a chci všechno vidět a nějakým způsobem tomu dát tu přidanou hodnotu a i když těm klukům věřím, tak prostě u toho stejně chci být. takže... Na tomhle musím zapracovat, to je další jakoby, věc, na který bych chtěl zapracovat, protože strávím na tom hodně času. Ne, to na moment to vyčíslit. Na druhou stranu si myslím, že diváci, posluchači z tebe cítí, že tě to obrovsky naplňuje a baví. A to je asi ta motivace tam být, mít to pod tou kontrolou, pohlídat si ty zisky, protože seš prostě jako ryba ve vodě. Cítíš se tam dobře? Cítím se tam hodně dobře. Uh -huh. Super. Takže vlastně... Uh... Jaká je tvoje budoucí cesta? Protože ty jsi za mnou přišel v roce 20, my jsme během prvního roku dobře filipli bytové jednotky, nebo družstevní byty, vydělali se na tom peníze, pak přišel lehký útlum, pak se zase něco podařilo. V jaký seš situaci teď? Uh, tak uh, snažím se přizpůsobit teď jako momentálně tomu trhu, protože teď jako úplně flipovat, uh, nechci říct, že není rozumný, to asi, to asi furt se dá flipovat, ale já chci mít jakoby, samozřejmě na tom ten nejvyšší zisk, takže já se snažím teď veškerý, ať už družstevní, nebo už ty kupujeme i osobní byty, tak se je snažím uh, pronajímat a momentálně vyčkávat a čekat na lepší dobu, kdy ty zisky budou samozřejmě lepší. Jo, samozřejmě uh, teď to vidím i z té druhé strany, kdy neflipuju a vidím jenom, jak chodí ty, uh, ty peníze měsíčně, zbývají tam nějaký peníze a i to je zajímavý, ale když tam nemám ten nový byt a nemám tam uh, tu rekonstrukci, tak mě to úplně tak, jakoby. Uh, mě to úplně tak nebaví. Jo, já opravdu rád, jako to flipování, to flipování tam chci mít pořád. A i když budu kupovat potom nemovitosti, které si budu nechávat, což do budoucna určitě je dobrá věc, tak stejně ty flipy tam budou a myslím si, že se jich nezbavím, protože to je něco, co mě baví a je to něco, co. Tam okay, a tohle je vlastně jako typická cesta našeho klienta, čili my se na začátku klienta ptáme, co ho baví v těch nemovitostech. Já se totiž domnívám, že není dobrý, aby my jsme klientovi řekli, dělej tohle, tady ty peníze leží. Jsem jednoznačně zastávce toho, aby to vyšlo z toho klienta, z toho srdíčka, z té hlavy, z té vnitřní motivace. U tebe to jednoznačně byly flipy. Ale co se mi na tobě líbí, je ta disciplína. Ta disciplína toho. Tý kalkulačky, toho Excelu, protože my jsme si řekli, budeme flipovat, dokážeme v tom vydělávat dobrý peníze. A ten trh realitní se vlastně v roce 23 zastavil, on zakopl a teď balancuje, neví, jestli doleva nebo doprava. My jsme si tohle z toho vlastně uvědomili a to, co se mi líbí, je, že ty dneska už přemýšlíš jako investor a řádáš vlastně stopku té strategii a řekneš, teď pojďme vymyslet nějakou jinou strategii a z toho flipování jsme se vlastně dostali do toho, že ty nemovitosti jsme se teď rozhodli dlouhodobě držet, využívat ten pasivní příjem, počkat, co se na tom trhu stane, a vlastně pak tu strategii znovu vymyslet, vymyslet a přizpůsobit se. Je to tak? Je to tak, je to tak. Člověk, když se nepřizpůsobí a pojede si furt podle svojí hlavy, tak může taky pekelně narazit a pak může přijít nějaká ta velká investiční chyba. A já se do tady tohohle se tady tomu snažím vyhybat. Michale, my tu cestu spolu jdeme už tři roky, tři roky seš mým klientem. Řekni mě, co pro tebe byla ta největší přidaná hodnota, kterou si ode mě dostala od mýho týmu? Největší přidanou hodnotou v tomhle tomu je 100% motivace. Mm. Protože bez té motivace, jak jsem to už říkal, že prostě můžeš si načíst miliony knížek a když nemáš motivaci, tak je to hrozně, je to hrozně brzdí a zpomaluje. Mm. Takže jednoznačně to je motivace, protože bez té motivace člověk v podstatě neudělá nic. Jo, ono je něco jiného, přečíst si knížku a potom jít do terénu. A ještě do toho terénu zajít, to je to asi to nejmenší, ale potom jít, podepsat, podepsat smlouvu, jít do banky, podepsat, podepsat úvěrovou smlouvu. Myslím si, že to jsou věci, které už jakoby, člověk, který úplně nepřemýšlí a to je tímhletím tou motivací, kterou si mi v podstatě jako dal, tak jsme potom dokázali úplně jako jiné věci, o kterých jsem předtím ani nepřemýšlel. V a pojďme se se posluchačům a divákům, co ta motivace je. Já tě jako nepraštím do zátene, řeknu Michalem Ukaž nám tu hlavu, otevří, otevři to. V podstatě je to nastavení nějakého mindsetu, že v podstatě nepotřebuješ na to ty miliony, o kterých si myslíš, že je potřebuješ, nebo samozřejmě nějaký menší milion tam potřebuješ, ale je to v podstatě o tom, že Zjistí, že to opravdu jde, jo. Není to tak, jak, jak říká, že bys mě odvedl za tím, za tím klientem nebo za tím, kdo prodává byt a, a ty jsi mě tam odvedl za roku, to o tom to není samozřejmě, ale je to o tom vysvětlit mi, že v podstatě se nic neděje, jo, a když ti pošle k šípku, tak prostě ti pošle k šípku, je to vlastně úplně jedno, jo, protože toho člověka vy pravděpodobně znovu už neuvidíš, takže jenom tu hlavu si nastavit, o tom, že může být někde odmítnutí a může, který si každý z nás bojí, odmítnutí si myslím. A když si tady tohoto v té hlavě jako přenastavíš, že v podstatě můžeš cokoliv, když budeš, co, co ty chceš, tak, tak, potom to jde. No dobře, ale my jsme spolu jako neměli nějaký psychologický nebo ezoterický dýchánek u zelenýho čen, kdybych ti jako říkal, přeprogramuj svoji hlavu. A tyto motivaci víš u mě, u mých Klientů, konzultantů, týmu. V podstatě je to jednodušší, když vidíš, protože my máme, v podstatě my jsme už taková komunita, bych řekl, komunita liboraváky, a v té komunitě vidím, že to jde. Jo, je spousta lidí, kteří kupují, jak si spolu voláme, píšeme si, jsme ve spojení pravidelně. Když mě nemůže zvednout ty telefon, tak ho zvedne kdokoliv jiný, nebo mi může zavolat kdokoliv jiný a v podstatě jenom ta podpora, ta psychická podpora, že vlastně jako, uh, to jde a že to jde dalším 50 lidem, který prostě s kterýma komunikuješ, tak uh, to je asi ta přidaná hodnota hlavní, protože bez toho, bez té komunity a bez toho, bez toho, jakože to opravdu jde, uh, si myslím, že to pro, pro, pro mě to potom jakoby znamená, že vidím, že to jde že, že to ostatním, proč by to našlo i mě. Jo. Tady nad tím já se musím pozastavit a trochu usmát, protože vlastně za námi chodí potenciální klienti, kteří by rádi investovali a chtěli by nás a, v rámci toho vzdělávání, a toho coachingu, a toho mentorování, a toho konzultantství. A oni velmi často pokládají otázku, no jo, nebo ne, ale ty těch klientů máš nějakou masou, mm -hmm. nebudeme si konkurovat? A já jim říkám, Teoreticky se to stát může, ale ten trh je tak velký. Dneska se, když se podíváš na SRL, se prodává teď a hoc 100 000 nemovitostí. Bytů, činžovních domů, rodinných domů. Takže si myslím, že asi si moc konkurovat nebudeme. A naopak se jim snažím ukázat tu obrovskou výhodu tý komunity, protože my dneska združujeme klienty, nejenom v rámci individuální cesty, ale i v rámci toho, že děláme spolu nějaký společný akce typu investorský víkend, klientský večírky, z jednoho prostého důvodu, aby jsme tu motivaci předávali my, ale aby si ji předávali klienti především mezi sebou, protože to je něco, co velmi funguje. Čili ty jsi určitě byli na poslední akci klientského večírku? Ano, byl. Jo, jo, na čem máš je... tam taky motivaci? Hodně motivace jsem načerpal, šel jsem o půlnoci domů a... Bylo to fajn. Byli tam dobrí koně, co? Byli tam výborní koně. Fejme. Jo, uh, a to je, to je přesně to, co jakoby, se mi na tom i líbí, že prostě potom ten člověk, nejenom, že prostě tady nějaký workshop a potom konec jo, a tady se něco naučil, něco jsem ti předal. Ne, my tady spolu komunikujeme opravdu už tři roky a v podstatě já, když potřebuju pomoc, tak já ti zavolám nebo zavolám Martinovi nebo Tomášovi a v podstatě si můžeme, můžeme si potom vysvětlit, ale také to je dobře, také to není dobře nebo takhle by to šlo a také by to nešlo. Takže v podstatě není to jenom o nějaký práci, že jednorázově tady uděláme, aby dál, což možná tak může vypadat, ale není to tak. Prostě ta komunikace tam je pořád a v podstatě, když potřebuju pomoc, tak tady pořád v podstatě jste. já potřebuji teď vlastně posluchačům a divákům vysvětlit ten princip vlastně té spolupráce. Protože on už to dávno není o mně, o Liborovi Vákovi, ale je to vlastně o mně a o mém týmu, který kolem já sebe buduju. Protože mně se cokoliv může stát a já jsem dal hlavu na špalek, že tě do toho cíle dovedu a snažím se o to. A kdyby se mi cokoliv stalo pozitivního, negativního, zblázil jsem se, tak tě tam nedovedu. Proto vlastně dneska mám kolem sebe tým špičkových konzultantů, kteří nemohli, to stejně dokázali velké věci. Takže pokud Michal řekne, že zavolá Tomášovi, Ondrovi, Martinovi, tak to znamená to, že vlastně si může poslechnout i jiný názor než můj. Mm -hmm. A to je pro mě taky obrovská přidaná hodnota, že dneska už vlastně já se svýma konzultantama zcela otevřeně říkám, že možná já mám jiný názor a konzultant taky a vlastně klient taky. A to krásný na tom je, že tam vlastně se snažíme najít tu nejlepší cestu pro toho našeho klienta. Skvělý. No, Michale, jak jsi na tom teď? Jak se vidíš do budoucna? Co je tvoje cesta? Koukáš, čekáš, hlídáš, chceš nakupovat. A v podstatě ta cesta je, abych nakoupil co nejvíc bytů. Co v podstatě co by oni to dovolí, budeme říkat. A mým nějakým cílem je mít i ten pasivní příjem a chtěl bych se zastavit někde na čísle 50, ne 50 tisíc, ale 50 bytů. Uhum. Do budoucna nevím, Neumím říct jestli to chci za pět let nebo za deset let. To úplně neumím jakoby, říct, tyko, a protože v tom mám ještě to flipování svoje, takže no, to, co nabereš, pak něco něco odebereš, takže je to, je to takový uh, je, jeden krok dopředu, dva, dva zpátky občas. Takže uh, ten cíl je, jakoby, je samozřejmě mít nějaký pasivní příjem, uh, nejlépe uh, nad 100 000 korun a možná opustit uh, z korporá korporátní biznis a věnovat se to se naplno. Nemám to úplně nalajnovaný, ale vím, že bych tam chtěl dojít do toho cíle, mít tam hezký peníze a mít spoustu času na rodinu. Mně je mě, mě, Michale na to je sympatický od samého začátku to, že ty si uvědomuješ, že vlastně ten úspěch se musí odmakat. Jo? Já se snažím všem na začátku říkat, my neděláme zázraky na počkání a investování do nemovitostí je jednoznačně tvrdá disciplína. Je to něco, co se musím naučit. Ty jsi to jako velmi záhy pochopil a vlastně prostě dnes a denně na tom makáš a já prostě vidím, jak se pomalu přibližuješ k tomu cíli. A to, jestli k tomu cíli jdeš rychle nebo pomalu, je vlastně jako vždycky volba toho klienta, protože my jsme se před natáčením vlastně bavili o tom, že máme klienty, kteří jsou prostě střelci a jdou do toho pohlavě, ale no, taky říct, že oni třeba nemají rodinu, uh, nemají co ztratit a ty si prostě v situaci, že jsi spíš konzervativní investor a potřebujeme vlastně dělat pomalý, opatrný kručky, tak aby si stabilizoval svůj čas, svůj příjem, svůj rodinu, svůj práci. No, ty si nakousil Jedno téma, bonita, je něco, co já velmi často rád probírám. Já dneska všem vlastně klientům říkám, ale podívej se, bonita je to poslední, co by tě omezovalo. Mnohem místě bude omezovat takzvaná volná zástavní hodnota. A to, co se mi líbí na té tvý strategii, je ta disciplína toho, že ty už Tři roky buduješ právě tu volnou zástavní hodnotu. Byť kupuješ družstevní byty, který se tedy nedají dát do zástavy, tak my vlastně máme vymyšlenou úplně jednoduchou strategii, že ty byty jednoho dne vezmeme, prodáme je, není na nich zástava, není na nich žádný financování a budeme operovat s relativně velkou hotovostí. Dokážeš tady otevřít trochu pro diváky, pro, pro, pro posluchače čísla? A když otevřu čísla, tak já momentálně vlastním čtyři byty. Mm -hmm. a nakoupil jsem je za, jelikož tam měl jsem tam jeden byt z roku 2016, tak ten jsem nakoupil za 200 tisíc. Mm -hmm. rekonstrukce stála 150 tisíc, takže jsme na nějakých 350 tisících a zisk, zisk, tam je asi, zbýváme asi 7 tisíc z toho bytu měsíčně, takže jakoby ten je nejlepší samozřejmě tady tenhle ten. A když otevřu čísla, tak mám čtyři, čtyři, byty družstevní, dohromady na tom je 2 miliony dluh. Uh -huh. Družstevní byty si myslím, že jsou v hodnotě dnešní 4 miliony korun. Uh -huh. A k tomu mám dům, který v podstatě je v hodnotě třeba, budeme říkat, 10 milionů. Uh -huh. A hypotéka na tom je někde okolo 2,5 milionů. Takže je tam více, jak si myslím, pro banku si myslím, že tam je 50% volný zástavy. Super. A ještě mi řekni, za kolik ty jsi nakoupil ty všechny čtyři družstevní byty, včetně té rekonstrukce? Kolik si do toho peněz? Uh, řekl bych 2 miliony 400. Uh -huh. 2 miliony 400. A to není pan Blbík. Já jsem známý tím, že vlastně každému se snažím vysvětlovat, že ty prachy se vydělávají na začátku, čili tím nákupem pod cenou. A nákup za 2,4, včetně rekonstrukce versus prodejní cena 4 miliony. Je to super. On tam trošku jakoby hraje roli ten, ten byt nakoupený v roce 2016, ale ty zbylý tři byty jsem koupil po investorském víkendu, což vlastně bylo teď, mám pocit, v listopadu. A dneska máme květen, takže za posledních prostě pět měsíců jsem nakoupil, nebo šest měsíců jsem nakoupil tři byty a podařilo se velice dobrý nákupy pod, pod cenu. Jo, to je to, co ti vlastně bude akcelerovat a teď jedno, jestli v roce 23 nebo 24, to my spolu musíme samozřejmě vysvětlit, nebo pardon, vymyslet. <laughs> Michale, řekni mi, jak ty vnímáš dneska ten lidí trh na tom Teplicku, co se tam děje? Já už jsem si teda perimetr rozšířil nejen na Teplickou, ale i na Mosteckou. Uhum. A z důvodu toho, že Teplicko je opravdu uh, typickým trustevním A takže já už koukám i dál, nejenom Teplicko, Mostecko, abych řekl v podstatě o Ústecký kraj, bych to asi jakoby schrnul. A realitní trh uh, je plný příležitostí. Jo, jakoby dneska tam je uh, jenom na Teplicku, uh, bych řekl, že je třeba 400 jenzerátů na byt, jenom na, jenom na byty. Takže tam leží spousta, spousta, spousta bytů, který, se, který nemají, nemají, kupce. Tyko. Myslím si, že normální retail ne nenakupuje, nebo nakupuje velice málo. Nakupují investoři, a myslím si, že to je dobře, protože když není velká konkurence v, nákupu, tak je, je možný víc vědná o ceně. Hmm. Skvělý. Mně napadá vlastně jedna parafráze, jak tenhle ten rozhovor ukončit. Odvaha, Hlava, chuť a vědět, jak na to. Přátelé, pokud i vy přemýšlíte o tom, že se stanete našimi klienty, budete chtít dovést do toho cíle, není nic jednoduššího než jít na webový stránky liborváka.cz a napsat na váš osobní vzkaz. My se s vámi rádi spojíme, podebatujeme o tom, jestli vás do toho cíle umíme dovést, jak bychom to uchopili, a já se na vás budu těšit, na moje budoucí klienty.